Pojďte se mnou předělat Bluetooth do mojí A6. Takže budeme potřebovat tady z nějaký sady na rádia 4 tyhle ty hajzlíky. Nějaký ten Bluetooth přenašeč, nebo jak to nazvat. Kabel pro něj a u nějakých aut dokonce i takovejhle, nevím jak to říct, konektor, jelikož nějaký auto mají vlastně, toto je vstup z toho rádia do toho sound systému a nějaký auto to mají v celku a nějaký to mají takhle rozdělený, já to mám v celku, nevím vůbec čím to je, jestli to je třeba před facelift a tak. A vlastně mělo by se to vždycky dávat takhle těmadle skosenýma hranama dovnitř. Ani ten drží, koukáme, je tady ten dobrý. Doporučuji na to řadící páku dát si nějaký hadřík, ať si ji nepoškrabáte. Jo a taky bych si dal asi semka něco na ty tlačítka příště, abych to úplně nezničil. Bez psa máme taky venku. Čau. Takže z rádia teď vyndám ten barevný konektor. Tak to je on, je to teda třetí od spoda. Jak vidíte, takhle vypadá ten originál. Takhle vypadá ten, co jsem musel dokoupit, s tím, že vlastně místo té jedné strany do toho jde ten Bluetooth. Takže konektor tam je. Takhle teda jsem do toho zasunul ten konektor od toho Bluetoothu a teď ještě to budu muset ukosit někde na rádiu. Takže povolím tady nějakou tu hvězdičku nebo imbus nebo co tam je. Dám tam tu magickou krabičku a měl být hotovo. Takže ukostřenou už mám zapojený konektory. Krabička už tam je taky, takže už vlastně stačí jenom tomto rádio zpátky vrátit a je hotovo. Jediné, co mě ještě štve, chtěl jsem tady sundat ten držák na tu Nokii, který je propojený s handfreečkem, který má tady reprák a tady to mělo anténu a tady mikrofon. Každopádně to tam je provedený všude různě pod polubkou, takže já si myslím, že mě ještě v budoucnu čeká velký rozebírání polubovky, abych tady jsem na ten držák, protože když tu někdo sedí, tak je to docela nepříjemný, jsem zjistil, pro vyšší lidi. A co se dá dělat, no? A bohužel mobil si do toho taky nedám, protože takovouhle Nokii nedisponuju a jsou docela drahý, ale to... Tak ještě si zadám kódík, narvat tam teda ty kabely zpátky byl docela úkol, ale jdu na to. Funguje to, pohoda, přepl jsem se hned. Jediná nevýhoda teda tohodle je, že vlastně ty kabely jsou zbytečně dlouhý, asi bych řekl k tomu Bluetoothu, takže to tam trošku narvat byl problém. Jinak dobrý je k tomu, která ještě ten mikrofon k handsfreečku, každopádně ho tady budu muset různě někudy provlíct a na to dneska nemám čas, takže to zatím zůstane takhle. A když mě někdo bude volat, tak budu nadávat, že tam mám daný to Bluetooth, ale za mě spokojenost.